Slíbená recenze na Apple Watch SE 2. Napadlo by mě, že bych to mohl udělat i trošičku formou zábavnější, ale to by vás samozřejmě nebavilo, takže tady takovej rychlej joke. Okay. Je to zelené a jezdí to nahoru a dolů, co je to? Rášek ve výtahu. Tohle byl trapný moment. Důvod, proč jsem se vůbec rozhodl tohleto videjko udělat, je proto, že vám to slibuju už téměř více jak půl rok, takže na čase se k tomu sakra dokopat. Měli jsme tady 13 mini, takže si myslím, že je fér, když tady budeme mít i Apple Watchky SE 2. Jdeme na to. Samozřejmě představení Apple Watchek vyšlo již v roce 2022. Jedná se o model, který vlastně je jakoby tím nástupcem té původní SEčkové řady, což samozřejmě i u iPhoneu to vždycky byla ta odlehčená prostě verze. To SE má svoje prostě něco jako Slim Edition nebo něco takového, jo. A mně se prostě strašně líbí, že Apple Watch také se dal do této řady a že je mohl konečně představit tady tyto modely, protože já osobně, když jsem je viděl poprvé, už ty jedničky, tak jsem nad nima dost uvažoval, bohužel finance jsou finance, takže jsem si musel počkat, no a když už jsem ty finance měl, tak vyšla pak druhá řada, tak jsem si řekl, že první už automaticky nedává smysl, musíte jít do té novější, že jo, a když už jsem měl tu 13 mini, tak jsem chtěl něco novějšího, chápeme se? Chápeme. Co se týče samotného designu, ten zůstal, prosím vás, stále stejný. Apple Watchky, kdo je neviděl, prosím vás, je to furt stejné, jo. Korunka, zaoblenější design, prostě nic přelomového, jo. Na YouTube je toho spousta, takže nebudu tady dělat jaké 4K záběry prostě na detaily. Sami víte, jak vypadají, jo. Já teda osobně mám tu 40mm verzi, jo, a je to prostě ta verze, která mě vyhovuje. Mě vyhovují malé telefony, mě vyhovují prostě malé hodinky, nepotřebuju mít nic velkého jak kráva. Tohle je samozřejmě úplně jiné, protože to máte na ruce a vlastně vám to nahrazuje ten telefon. Díky Apple, skvělá práce. Každopádně, co se týče operačního systému, aktuálně tam běží ten watchOS 10, musím uznat, že devítka mi přišla teda lepší, plynulejší, ale hlavně nám tady změnili rozhraní. O co samozřejmě jde? Jde o to, že jak když si teďka ty hodinky vlastně odemknu, tak máte klasickou prostě plochu a stisknutím korunky máte tohleto. Bohužel je tu změna, že už je to jakoby formou seznamu a není to taková ta forma, jak jste si s tím mohli hýbat, jo? Že to byla taková ta bublina, jako víc mi vyhovovala ta bublina upřímně. Teď je to takový seznam, jako neříkám, je to přehlednější, ale otravnější, jo. Samozřejmě můžete mít i seznam, to znamená, že ten klasický aplikace prostě podle řady a máte z toho seznam. Ale já to nechci, jo, to znamená, že když to chcete přepnout zpátky, musíte si dát dolů a zase si přepnout mřížku. Dá se to udělat individuálně vlastně v nastavení, ale já to nepreferuju, upřímně, jo. Jinak předtím bylo, že když jste dvakrát stiskli tohle, tak byly karty, jo. Jedničková i dvojková, to tady samozřejmě je, ale nic zásadního. Potom samozřejmě, utíkám ze záběru, pardon. Potom samozřejmě tady, když jste jednou stiskli, tak vlastně byl něco jako správce úloh, jak to máte u Androidu, jo, prostě máte tam ty aplikace. Teď je tady nově ten ovládací panel typu Wi-Fi, máte tady prostě i, jo, že si to můžete přizpůsobit, prostě ten klasický ovládací panel, který předtím byl právě na té zmíněné korunce. Oznámení, ty zůstaly stejné, jak můžete vidět, momentálně teď tu mám Instagram, takže klasicky ho můžete vymazat. A do správce úloh se teď v té nové verzi dostanete tak, že dvakrát stisknete tu korunku, jo, a vidíte, mám správce úloh, takže do boku a dám ukončit a mám ukončeno. Jako, jo, ale než jsem si na to sakra zvykl tím, jako asi už skoro víc jak rok, používáte jedny gesta a pak vám to najednou úplně překopou. Je to hrozné, ale dá se na to zvyknout. Není to zase úplně že drastické, ale někdy se říká, že fakt staré je lepší. Bohužel, je to tak. Jinak samotné vylepšení, co tu je, ta rychlost je furt stejná, nepoznal jsem rozdíl, stejně taky u iPhoneu teďka, když přijdou ty nové aktualizace, dneska třeba přišla 17.3, tak jsem nepoznal úplný rozdíl jakoby v té rychlosti, takže je to Apple, co chceme, prostě geniální systém, dobře odladěný, co víc si přát. Co se samotných funkcí týče, to už je jiná kapitola, dámy a pánové, protože třeba takový měřič hluku vám řekne, když jste třeba v nadměrně hlučném prostředí. Mě to třeba pravidelně hlásí
u doby, kdy čistím svůj počítač. To znamená, že si pustím svůj kompresor, co mám tady za rohem, a jakmile ho pustím na plné koule, hodinky automaticky začnou blikat, začnou okamžitě mě upozorňovat, že jste v hlučném prostředí, snížit hlasitost, jo? A to jsem venku. Ale jsem rád, že pí na moje zdraví, stejně taky u sluchátek, je to úplně ta samá varianta. Takové ty funkce typu je čas vstát, splnění kroužku a tak dále máme převzatých už ze starých Apple Watchek, to tady představovat nemusím. Ale co mega oceňuju, a je to sakra dobrá věc a je to taky trošku i důvod, proč jsem do toho nakonec šel, tak je detekce autonehody. To znamená, hodinky neustále hlídají zvuk kolem vás a pokud se ten zvuk bude shodovat s nárazem, byť i vy, tím jak máte srdeční tep, tlak, okysličení krve a tak dále, ty všechny ty snímači, co vám to hlásí, tak v momentě, kdy dojde, nedej bože, k té autonehodě, tak ty hodinky mají 10 vteřin na to, aby vás upozornili a vy máte prostě těch 10 vteřin na to zareagovat. Pokud do 10 vteřin nezareagujete, automaticky vám volají integrovaný záchranný systém, tedy 112. Za mě je to super mega pičovinka, ale sakra dobrá, co vám může zachránit život. A bylo už pár případů, kdy se to opravdu stalo. Takže jestli se něco Apple opravdu povedlo, bylo to sakra tady tohle. Baterie je kapitola sama. A to je z toho důvodu, že někdy hodinky fakt vydrží 2-3 dny, tak jak udávají. A z toho prostě vydrží jeden den a to stěží, že ještě odpoledne si musím zapínat úsporu baterky, aby to vůbec vydrželo. Já když jsem si kupoval ty Apple Watchky, tak jsem věděl, do čeho jdu. Já jsem s tím počítal. Mně prostě vyhovuje, když aspoň ten jeden den vydrží. Jasně, předtím jsem používal Amazfity, které vydržely měsíc na jedno nabití. Plně jiná kapitola. A byl jsem s těma hodinkama sakra spokojený. Samozřejmě platí pravidlo, čím víc senzorů zapnutých, tím víc žere. Bohužel. Porovnání s předchozími verzemi je asi takové, že Apple Watch SE má něco do sebe, ale jestli chcete opravdu fakt tu hodinky s tou špičkovou řadou, tak jsou to vždycky ty, co vycházejí každý rok, ty plnohodnotné, to znamená šestky, sedmičky, osmičky, teď co myslím nově devítky, jestli se nepletu, když tam mě opravte dole v komentářích, takže vždycky, když fakt chcete Apple Watchky s velkým A, tak jedině ty velké řady, ty číselné. Jo, takové ty SEčka a tady tohleto. Co se týče samotné ceny, tak aktuálně by se tyto hodinky měly kolem 6000 korun objevovat na Apple stránkách. Samozřejmě ta cena se může lišit i na závislosti jiných stránek. Já jsem je kupoval se vším všudy v té době, kdy vyšly za zhruba 7000 korun, a to jen proto, že jsem měl slevu díky tomu, že jsem již předtím zakoupil iPhone 13 mini, takže jsem tam měl snad několik tisíc bodů, které se mohou uplatnit při dalším nákupu, což je samozřejmě mega super, velice doporučuju ty premium karty, vyplatí se to. Jo, takže jako cena se bude samozřejmě ještě rapidně snižovat, byť za chvíli tady máme možná i další Apple Watchky, takže kdo ví. A možná se dočkáme i hranatého designu. Kdo ví? Takže moje celkové zhrnutí je ano, doporučuji a těmto hodinkám za mě krásných 90%. Jsou tam i menší nedokonalosti, takže je třeba je snížit, ale i tak si myslím, že solidní výdrž na tak malé krásné hodinky. Samozřejmě lze podotknout, že existují i ve větších verzích, takže pokud nemáte rádi menší hodinky, můžete si zakoupit ty větší. No to se vyplatí. Takže lidi, to by z tohohle videa bylo všechno. Není to jako klasická recenze, co můžete vidět na YouTube, je to čistě můj pohled, taková jakoby lehko recenze bych tak nazval, ale doufám, že vám to něco dá a možná, že vás to i přesvědčí do budoucí koupit dalších Apple Watchek, případně jiných Apple produktů. Já se s vámi v tuto chvíli loučím, mějte se a ve zdraví. Čus.